Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je hudební skladatel a politik Petr Hanik, který je u nás ve studiu. Dobrý večer, pane Haniku. Dobrý večer všem. V podstatě jste mě požádal o toto vystoupení právě na mou reakci na vaše příspěvky na Facebooku, kde jste se o nás vyjádřil tak, že s tím naprosto nemohu souhlasit. Nebudu chodit kolem horské kaše. Já se chci zeptat o nás vy o Svobodném rádiu. To jsem nic neříkal. Já se vás zeptám. O Svobodném rádiu. Budu teď... O SPD jsem se vyjádřil. Ne, o Svobodném rádiu. Hned vám to vysvětlím. Použiju teď, pane Haniku, tu okřídlenou větu slavného románu pana Švandrlíka Černý baroní. Hrál to skvělým způsobem Mirek Donutil. Pozor, kontrolní otázka. Pane Haniku, víte, kde teď vystupujete? Ve kterém rádiu? Beta. Tak vidíte, to není pravda. Jak to? To jste napsal. Toto je Svobodné rádio. Svobodné rádio? Ale Studio Beta. Je studio. Jo? Protože my těch studií máme 5. A vy jste tam právě napsal ve studiu, v rádiu Beta, ve Svobodném rádiu, což napsal. Není pravda. Tak to proto... si už nepamatuju, co jsem napsal. No, je to tak, já jsem to četl, já to teďka nemůžu ukazovat, mám to tam na počítači. Další věc, která mě tam trochu zarazila, a to byla tím, když jsme tady bavili pane Haniku naposledy, tak to bylo před... Naposledy jste tady byl před prezidentskými volbami. To jsme se bavili o něčem jiným. Ale před parlamentními volbami, tak vy jste říkal, že máte podobné v podstatě porodný program jako SPD a že byste se eventuálně, kdybyste uspěli ve sněmovní, ve volbách do sněmovny, s nimi rádi spojili. Proč teď hovoříte proti SPD? Je to jediná strana národní, národovecká, která je v parlamentu a vy jste se připojil k té špíně, která ji haní. Proč? Já bych nejdřív dokončil to představení, že jsem předseda Rozumných a dvojka na kandidátní listině koalice Rozumný a národní demokracie, stop migraci, nechceme euro. No, já vám to řeknu takto. My jsme zůstali na stejných pozicích, Rozumní. To znamená, my jsme už tehdy byli koalicí s národní demokracií a tam bylo ještě vícero těch stran, 6 dohromady stran bylo. Teď bohužel jsou jenom 2 strany, protože se to nepodařilo dát dohromady, když jsem se snažil, seč jsem mohl co nejvíce vlasteneckých sil dát dohromady. Samozřejmě to nešlo dát dohromady s SPD, to je úplně jasný, protože SPD je někde v jiném prostoru. Je to strana, která má peníze ze státního rozpočtu, je to velice bohatá strana, má ročně 34,3 miliony ze státního rozpočtu, my nemáme nic. My jsme chtěli dát dohromady ty strany, které nemají nic ze státního rozpočtu, a přesto chtějí bojovat s vlasteneckým srdcem za to, aby Česká republika zůstala, nebo aspoň trošku zůstala svobodná, protože v současné době je ten tlak z Evropské unie skutečně enormní. S tím s vámi souhlasím. Za prvé k těm penězům SPD. SPD získala přesně dle znění zákona finanční příspěvek za výsledek ve sněmovních volbách a má naprosto ještě o něco míň peněz ze státního rozpočtu než třeba Piráti. Ty mají o nějaký milion víc. Ještě víc než SPD má druhá nejsilnější strana ODS a maximálně s ohromným náskokem ze státního rozpočtu vede podle dosažených výsledků ANO. Takže proč hovoříte o SPD, o penězích? Víte, pane Hanigu, taková otázka, proč
SPD uspělo ve sněmovních a vůbec ve všech volbách? Já vám jenom řeknu takhle, já jsem přesně předpokládal, kdy, i když jste vy tomu nevěřili, že SPD dostane přes 10% a dokonce jsem vyhrál dvě lahve whisky, protože tomu nikdo nechtěl věřit, já jsem tomu věřil. Ale podívejte se, je něco jiného, já se ptám. Mně je to úplně jedno, jaký jsou Piráti, s těma nemáme my nic společného a nikdy nechceme mít nic společného. Ano, to je strana jako ODS, to je něco taky úplně jinde, ale SPD je tak nějak duševně, duchovně zpřízněná a já se vás ptám, proč SPD dala tak málo peněz do obecních voleb? Třeba na naší kandidátce je jeden člověk, který byl lídr za SPD v Nymburce, dostal celý Nymburk jenom 3,5 tisíce. Když to také rozpočtete, co se s těmi penězi děje? Pane Hanigu, nezdá se vám, že vám do toho naprosto vůbec nic není? Já bych si nikdy nedovolil se ptát jiné strany, jak nakládá s penězmi, nebo s penězi. Do toho nikomu nic jiného není. To je pravda, to jsou peníze ze státního rozpočtu a ty jsou na volby, další volby a zase volby. Ale vy se úplně mýlíte. Jak to? Protože ty peníze jsou na chod strany, jsou řádně vyúčtované, jsou třikrát kontrolované, nebylo tam jediné pochybení a to, jakým způsobem si ta, která strana naloží s těmi penězi, které ze zákona dostala, je pouze a jenom její záležitostí a všichni ostatní mimo se mohou jenom ptát, ale nemůžou nic vyčítat. Já nevím, proč dali tam tolik a tam tolik. Je to jejich věc a já respektuji vůli voličů, kteří jim ty peníze svými hlasy umožnili. Takže vám není vůbec nic do toho, nezlobte se na mě, kolik a kam SPD ty peníze dává. Proč se nezajímáte radši o to, kam peníze dává hnutí ANO? Protože na to se teďka taky nedává. Já vám řeknu, proč se nezajímáte, kam to dává KSČM, ODS, lidovci? Proč jenom SPD? To by mě zajímalo. Proč jenom SPD? SPD je vlastenecká strana, nebo alespoň proto dostala ty hlasy, že je vlastenecká strana. A já jako předseda strany, kdybych měl ty prostředky, no tak se budu snažit, aby v každém městě bylo v zastupitelstvu moje hnutí, tedy hnutí, kde jsem předsedou, ale víte, kolik, když tam nedáte peníze, víte, co to je 3,5 tisíce, to nic není, já myslím, že to není jenom Nymburk, to všude možně dostali tak málo peněz. Kde by už SPD mohlo v příštích parlamentních volbách získat 15 až 20%, kdyby měli všude v zastoupení ve městech. Mě to bolí osobně, rozumíte? Protože, mě ne, protože no, jak to, že vám ne? Protože ctím právo každého, každé organizace, aby si rozhodovali ve svém vedení tak, jak uznají za vhodné. Tomio Okamura a Radim Fiala, aby uspěli ve volbách, potřebovali peníze, možná, že to ani nevíte, tak si vzali na svůj majetek každý 9 milionů korun úvěru, pane Hanigu. Jestli pak si víte, z čeho ten úvěr splácí tito dva lidi, předseda a místopředseda, Tomio Okamura a Radim Fiala. Víte, z čeho těch 9 milionů úvěru hradí? Myslíte si z peněz, které dostali ze státu? Počkejte malý moment, já si myslím, taky vím, jak to všechno je. Pokud si tedy oni mohli jedině ručit svými penězi, oni ale si vzali nemohli úvěr, půjčit už tehdy. Oni si vzali osobní úvěr na vlastní majetek každý 9 milionů korun. A to věnovali do... To věnovali do volební kampaně. Ale nemůžete věnovat už tehdy, jak to bylo víc než 3 miliony. Ale můžete věnovat. No nemůžete. Ale můžete. Podle zákona ne. Ale podle zákona ale ano. Je, ale ono je to úplně jedno, jo. Ale věnovali. Dneska to nelze. Rozumíte, jak je to teď udělané? Věnovali že malé strany volby, věnovali na volby
každý ze svého osobního úvěru 9 milionů korun. No a já... Oni mohou, vy kdybyste měl 9 milionů korun, tak je můžete darovat nebo věnovat na nákup billboardu a takových. Nebylo to ve spolupráci s SPD, byla to jejich osobní iniciativa. Každý člověk podle zákona, pane Hanigu, má v této zemi právo se svým soukromým majetkem, včetně úvěru, který si veme, nakládat, jak uzná za vhodné. Tito dva pánové svůj osobní úvěr, své osobní peníze věnovali do volební kampaně. Nejde to z rozpočtu SPD. To znamená, že ty peníze jsou na účtě dary. Jsou, každá ta strana má účty, dary a výdaje. Nepleťte do toho stranu. Ale nejsem to, no musí se do toho ale plíst, to tak protože není. Vy to neznáte, jak to je. Ale já to znám možná. Ale podle zákona je to tak, že nemůžete, proto my jsme nemohli dát do parlamentních voleb, promiňte, já to domluvím, víc peněz, než jsme dali, protože jsme nemohli půjčit straně peníze. My jsme prostě to, než, to už nejde u parlamentních voleb. Proto mohla SPD a taky, že si půjčila od nějaký banky peníze. Prostě to nešlo od soukromého subjektu si půjčit peníze už v parlamentních volbách. Tak, můžu nešlo teď? To. Můžu teď? Ano. Tak poslouchejte. Já teď vezmu 100 000 korun. Ano. Ze svého. Udělám na evropské parlamentní volby plakáty, které budou prosazovat hnutí rozumný, hnutí rozumní a národní demokracie. Zaplatím si, já osoba, soukromá osoba Vladimír Kapal, si zaplatím pronájem místa, kam ty plakáty umístím a dám je tam. A správně, to můžete, musíte tam napsat, budete jako třetí osoba a musíte se jako třetí osoba přihlásit na ten úřad ale pro dohled nad finančním hospodařením. Ale vy strana. Se mýlíte, vy totiž pletete to... pořád dvě věci dohromady, pochopte. Jedna věc je osobní iniciativa soukromé osoby a druhá je politická strana. Pokud by se na mě obrátila politická strana a chtěla na můj pozemek umístit nějaký svůj banner nebo reklamu, pak máte pravdu a já to tam musím uvést. Pokud se na mě obrátí člověk tady, Franta Vonásek, že bude mít zítra nějakou oslavu, abych mu tady dal jeho soukromý na můj plot, jeho soukromý papír, tak nemusím nikam nic hlásit. To nemusíte. A takhle to bylo s těma ale pokud je to s volbami, tak musíte hlásit. Ale to není pravda. Ale teď já už prostě komunikuji s tím úřadem, pač protože věčný, komunikujete věčný, jako... Po, to jsou ale věčný, pane Haniku, protože... Stran to zná. Protože to... komunikujete s těmi úřady z pozice vedoucího nebo strany, strany nebo šéfa strany, statutárního orgánu strany. Který musí znát všechny tak, zákony. Přesně tak. Ale komunikujte s nima jako Petr Hanik a můžete si dělat se svými penězi, co chcete. Proto taky se úvěry těch dvou lidí neplatí z jiných peněz než z jejich soukromých. Tyto úvěry jdou naprosto mimo účetnictví strany, protože s tím strana nemá co společného. No jo, ale to je protiprávní, také to kdyby nejde. To bylo protiprávní... Také to už bylo jednou u Úsvitu a byl z toho velký průšvih. Ale prosím vás, u také to nejde. Ale zase se pletete. Můžete... u Úsvitu dali kvůli tomuhle tomu tři trestní oznámení na Tomia Okamuru. A víte, jak dopadly ty tři trestní oznámení? No, já myslím, že v pořádku. Byly odloženy. Protože nebyl spáchán žádný trestný no, protože čin. Ty peníze se protože žádný přestupek nebyl spáchán.
No v tu dobu, ještě když byl Úsvit. Tak platili stejný zákon. Ne, neplatili ty, nebyl ještě úřad, jak se jmenuje, jsem to před chvilkou říkal, pro dohled nad hospodařením politických stran. To ještě nebyl, to dělalo parlament. Až potom. A to bylo až potom, ale při těch posledních volbách parlamenti už byl a já velmi trpěl, že jsem nemohl půjčit straně peníze, jo? Rozumíte, to nešlo. No to je něco, nikdo nepůjčil straně peníze. Jejich peníze si použili podle svýho vlastního uvážení a strana, teda hnutí, SPD, s tím nemělo vůbec nic společného. Když vy si ale víte, co, my se bavíme, OK, podívejte se, už to bylo, víte, to bylo? O tom, víte o tom, že bylo kvůli volbám na SPD podáno asi 6 trestních oznámení, včetně tohoto, a víte, jak to dopadlo? Já jsem žádný v životě no vidíte to, ale já to vím. Dopadlo to všechno, že to bylo odložené. Takže tyto kroky byly podle zákona. Kdyby nebyly podle zákona, tak by byly SPD, to byste viděl. Moment, ale nebudeme se bavit. Směšujete dvě věci. Mně je to úplně jedno, jak ty peníze všude byly. Vy jste začali mi hovořit, já jsem hovořit. Ale mně je jenom líto, že to nedostali ty lidé, kteří lítali s letáčkama, já nevím, co všechno, aby samozřejmě nemůžou být na kandidátkách třeba do evropských voleb nebo tak můžou být, nemůžou být ani do parlamentu třeba, ale třeba se těšili, že získají nějaký vliv ve svém městě. No a na to by bylo vhodné dát víc peněz. Přece takhle dalo by se říct, proč duší hospodáře. Já to nechápu, proč se zajímáte o věci, do kterých vám, pane Haniku, vůbec nic není. Dobře, tak pojďme. Nemáte vůbec nic, vám nemůže být do toho, jak hospodaří SPD. Pojďte se spíš bavit o něčem jiném. Dobře. Vy jste říkal Vlastenecké fronty. Já vám dám příklad, pane Haniku. Za druhé války, když začala jí bombardovat Luftwaffe Londýn, vystoupil Winston Churchill s projevem v rozhlase a v těch pár televizí, co tam Angličani měli, s tím, že se obrátil na obyvatele Londýna. Jste vlastenci? Ptal se. Jestli jste vlastenci, tak si natáčejte jenom 5 palců teplé vody. 5 palců teplé vody je vlastenectví. Víte, jak to dopadlo? Druhý den byly v Londýně vykoupeny všechny metry. Jak by ti vlastenci změřili těch 5 palců vody? Druhý příklad. V Německu byla velmi silná Pegida. Mm-hmm. Byla tam velmi silná Alternativ für Deutschland, AfD. Vůdkyně nebo předsedkyně Pegidy byla vlastenec. A řekla, proč bychom měli tříštit vlastenecké síly? Nepůjdeme do voleb. A všechny členy a sympatizanty Pegidy, bylo to většinou v těch OSIS státech nebo v Sasku většinou, tak všem doporučila, aby volila AfD. To je vlastenectví. Ale AfD se stalo třetí nejsilnější stranou v Bundestagu. To je vlastenectví. Ale AfD, tam byla taky Frauke Petriová. Ona byla členkou AfD. Frauke Petri se jmenovala předsedkyně AfD, předsedkyně Pegidy se jmenovala jinak. To já nevím. Jo, ta se jmenovala jinak. Problém tady, tady se nejedná, jestli se jmenovala Frauke Petri nebo Ania, to je úplně jedno. Tady se jedná o fakt, že ty vlastenci z Pegidy odmítli vlastní ambice, protože by se do voleb možná do parlamentu dostali a nechtěli drobit Vlasteneckou frontu, tak se nezúčastnili voleb a dali doporučení, aby volili jejich příznivci AfD. AfD se stala třetí nejsilnější stranou. U nás v republice šlo do voleb 36 nebo 37 stran do sněmovních, přičemž se velká většina hlásila vlasteneckých. Do eurovoleb jde 39 stran a hnutí. Velká většina se hlásí vlasteneckých. Vy sám jste, pane Haniku, psal, že kdyby se SPD chtělo spojit,
takže by to byla velká síla. Já se ptám, proč jste vy, kteří jste nedostali ani 1%, víte, kolik jste dostali hlasů v parlamentních volbách, pane Hanigu? No, předstihli jsme Realisty, který do toho dali 32 milionů a my jsme do toho dali 320 tisíc a měli jsme víc než Realisti. Já nevím, kolik byli Realisti. No, ale měli méně než my. To je možný. My jsme byli po SPD nejsilnější stranou. Nezískali jste ani 1%. Ale byli jsme nejsilnější stranou. A získali stranou. Jste celkem, pane Hanigu, 28 tisíc. Ne, 37 tisíc hlasů. 28 tisíc. To pletete s prezidentskou volbou. Každý se, tak podívejte se, kdo teď mluví nebo nemluví pravdu. Klikněte si na volby.cz, podívejte se na parlamentní volby do poslanecké sněmovny rok 2017 a podívejte se, kolik rozumní dostali procent. 0,72% a je to asi 36 tisíc a něco hlasů. Dobře, ne, já jsem 28. To možná, spět s těma prezidentskými, ale nevím, já jsem tam viděl číslo 28 600, i když to je 34 tisíce. 0,78%, to máte pravdu. 0,72%. Nebo 72. My jsme byli po SPD nejsilnější vlasteneckou formací. No. Kdybyste byli vlastenci, kdyby vlastenci, tak byste řekli, nepůjdeme do voleb, aby, protože máme podobný program, dejte ty hlasy SPD. No tak to jsme tedy mohli říct tehdy, ale už to nemůžeme říci dneska, protože dneska už pro vlastence SPD není vlasteneckou stranou. Jak je to, podívejte se, každá tato strana, která je velká, zvlastenecká, je jako, dejme tomu, okap dešťovej, aby rozladění obyvatelstva stékalo dolů. To je systémová záležitost. Kdybyste byli vlastenci, tak nemáte na prvním místě bývalého člena ČSSD, ministra. Na druhém místě dokonce bývalého člena TOP 09, Blansko 2010. Podívejte se na... Já to vím. No, podívejte se na volby do obecních zastupitelství. Vím. Je to TOP 09, co má co dělat v SPD, to přece není možný. Na čtvrtém místě máte ANO, no dobrý, ANO, to je k tomu. A dál už jsem to, ani jsem se nedíval, ale kde jsou vlastenci? Kde jsou ty lidi, co lítali s zatáčkama? Kde tak jsou? Koho máte vy na první straně? Na první straně máme Adama Benjamina Bartoše. Víte, kdo to je Adam Benjamin Bartoš? Je to člověk, který je inteligentní, který dělá skvělý reklamy, návrhy skvělých letáčků. Je to člověk, který prostě tyto věci nemůže dělat, protože systém mu dokonce chce sebrat živnostenský list. Protože je to mučedník. Je jistě antisemita. Antisemita, já to nebudu... Antisemita. Podívejte se, pokud někdo nemá rád Soroše nebo Bakalu, no tak to nemusí být nutně antisemita. A prosím vás, člověk, který z ničeho nic vytáhne, tenkrát to bylo 113 nebo 112 let, starou záležitost s Anežkou Hrůzovou, udělá tam u jejího hrobu monster akci a prohlašuje tam, že za to mohli Židé, že to byla stejně rituální vražda. To není antisemitismus? No, podívejte se, já říkám s Voltérem, nesouhlasím s vámi, ale budu dělat všechno pro to, abyste mohl mluvit nebo psát to, co chcete. Vidíte, já jsem toto donedávna, toto úsloví připisované Voltérovi, tvrdil taky. Ale on to není Voltér. A on já to neřekl Voltér. Kdo to řekl, víte to? On to řekl nějaký kněz a bylo to úplně jinak. To si potom historikové přeto, je to pěkná věta. Ale neřekl to Voltér a jenom to převzal. Nebo jestli to vůbec ani nikdy neřekl, nevím. Je to pěkné, ale Voltér to neřekl, já to říkal taky. Podívejte se, vy tady vyčítáte na jedné straně, že SPD si dalo bývalo sociálního demokrata. A to mi ani tolik nevadí, mě vadí ten topka. Zeptám se vás na jednu věc. Víte, kdo tady vládnul, když jsme vstoupili do NATO? No, samozřejmě ten Zeman. Tak.
Kdo na to to udělal vstupní pohovory Václav Klaus? No ale připravoval to Klaus. Přesně tak. Ale bylo to ratifikováno, když byl ve vládě, to byla ta oposmlouva, že to bylo 1999, tak, samozřejmě, ano. Když za 14 dní po našem vstupu do NATO požádalo velení NATO o povolení přeletů bombardérů americké armády a armády NATO, teda jak americké armády, tak americký letadel. Vím o tom, pan doktor Ivan David protestoval, byl jeden ze tří, který byl proti tomu, klobouk dolů. Hlasoval proti ano, tomu? Ano, klobouk dolů, nic. Jsem taky říkal, že já ho osobně vídám často, to mi nevadí, ale rozumíte, tam je spíš mi vadí ta topka, ty další věci a hlavně, že tam, ale je to vaše věc, že tam nejsou ty lidi, který... Já bych chtěl upozornit jednu věc, pane Haniku, opět se mýlíte, proč říkáte vaše věc? No, já nejsem člen SPD. Nikdy jsem nebyl a nikdy nebudu členem SPD. Ale jako vy teďka ten rozhovor se mnou vedete, jako protože nemám rád, protože člen nemám, SPD. Ne, jako, pane Haniku, protože nemám rád. Neptáte se mě na náš program vůbec. Protože o tom vašem programu jste tam nepsal. Vy jste tam hovořil o SPD. A protože na SPD teď v rámci celoevropské kampaně proti všem národoveckým stranám, aby se celých dostalo do parlamentu co nejmíň, protože nedej bože, aby náhodou ty národovecké strany získaly nadpoloviční většinu, tak bude vypadat Evropská komise jinak, bude vypadat celá Evropská unie, se bude chovat jinak. Z toho mají ti globalisti a ti eurohujeři strach. Takže já jsem nedělal tenhle pořad, abych dělal reklamu rozumným. Já jsem souhlasil s vaší žádostí přijít do programu, abychom se pobavili o tom, co jste říkal o nás, co jste říkal o SPD. Zeptám se vás ještě na jednu stranu, na jednu věc. Proč jste vy, když jste tak spojoval ty strany rád, proč jste se nesnažil o to, aby se spojili do jedné strany všechny ty vlastenecké strany, které se tak označují, já o tom pochybuji, u některých, protože některé jsou nastečené, proč jste se nesnažil a neudělali to spojování spolu? Rozumní realisti se hlásí k vlastenectví. Ty nekandidují. Já vám řeknu, který jsem oslovil. Oslovil jsem Alternativu. Ty už řekli, že už to mají hotový, upečený. Kláry Samkové. Jo, jo. A to je další věc taková. A potom jsem oslovil patrioty. No, všude to naráželo, promiňte, že to tak řeknu, že jaksi většinou měli strach z toho, že by tam byl Adam Benjamin Bartoš. Ale protože já jsem člověk odvážný a protože ho znám a protože je to člověk slušný a prostě tyhle ty věci říkal dávno, a byl mladý samozřejmě a že to, že nemůžeme zavrhnout mladýho člověka, aby celý život pykal za to, co někdy řekl, nehledě na to, že máme v listině základních lidských práv svobodu slova, tak to by vůbec by neměl být za to odsouzený, protože ty zákony, které jsou tam dodatečně dodávaný, se jaksi z toho vymykají. Pane, ve Spojených státech by prostě vůbec nebyla šance, aby ho postavili před soud. Pane Haniku, tam je první dodatek ústavy Spojených států, který já velmi, skutečně ať je Amerika jaká chce, tak ta ústava je fantastická, ta zaručuje za každých okolností svobodu slova a svobodu povyšení. Pane Haniku, já vás musím upozornit, abych se neodbíhal od tématu, nebo vám budu skákat do řeči. Dobře. Já nerad skáču do řeči, ale nemám rád, když se schválně odbíhá od tématu. To není schválně. Mně je v podstatě v tuto chvíli první dodatek, nebo čtvrtý dodatek, který je zase o zbraních, úplně jedno. Druhý. To je druhý. Je to úplně nepodstatné. Podstatné je tady jiná věc. Vy jste řekl, že jste oslovil nějaké strany. Zatím jste mi vyjmenoval dvě. Tak ještě je tam 39. Potom je tam... Nemusíte to vyjmenovat. No, řekněte mi číslo. Kolik jsem jich oslovil? No asi 7. A co řekly ty strany?
No, v podstatě, když jsem vám to říkal, že třeba... Že nechtěj. No, tak nějak, jako každý... A proč tedy vyčítáte SPD ve vašem facebookovém příspěvku, že kdyby se ono spojilo se všemi vlasteneckými stranami, takže by mohlo získat i 30%? No, to by mohlo. Prosím vás, proč by to dělala strana, která samostatně za 4,5 roku své existence uspěla ve veškerých volbách, kterých se zúčastnila. Kromě senátních. Kromě senátních, kam šla úplně ze začátku. A v senátu vůbec dopad, ale o senátu i teď. I teď ani do druhého kola se nikdo nedostal. A nebudeme se o senátu, protože nedostal. Do senátu se nedostal nikdo z vlasteneckých stran. Nikdo, ani jeden. Ani jeden. Protože, no, když si to byl pan Doubrava, ještě tam pořád, Jaroslav Doubrava. Jaroslav Doubrava tam byl zvolen předtím. Ano. A no, on byl zvolen za suverenitu, za nás v podstatě, jo? Rozumíte, tak, původně o tom, jsme se jmenovali suverenita, on byl zvolený za nás. To bylo v roce 2010 poprvně a potom už to bylo za Severočechy. Ale za prvně to bylo suverenita. To byla ještě u nás paní Bobošíková. To je pořád jedná ta strana, kde já jsem předsedou. Já když tam byla paní Bobošíková, tak já byl předsedou té suverenity. Tak jo? Zeptám se vás, když jste říkal o Adamovi Bartošovi. Co říkáte tomu? Já tady mám knížku, jmenuje se to 15 let bojů dělnické strany a dělnické strany sociální spravedlnosti. A v roce 2014... Dělnická strana v podstatě se domluvila s Adamem Bartošem a šli do koalice s Dělnickou stranou Národní demokracie. A co se najednou stalo? Adam Bartoš začal zveřejňovat o Tomáši Vandasovi informace, že je to tajný spolupracovník BIS, že je to zrádce, který se tam chce jenom vecpat, a že chce poškodit národní demokracii a tak dále. No Tomáše jsem taky oslovil Vandase a on to nechtěl kvůli Adamovi Bartošovi. No bože, ne, vy byste šel s člověkem, který o vás, o člověku, jako je Tomáš Vandas, kterého si na rozdíl od Adama Bartoše vážím a řeknu vám proč a zeptám se vás na váš názor. Tak to vám nevadí, že máte v čele kandidátky člověka, který záměrně a víte kdy? Po úspěchu, kdy DSSS se dostalo v komunálních volbách do některých zastupitelských orgánů, tak Adam Bartoš, který se tam nedostal, tak začal toto vyprávět o dělnické straně, že jsou to prolezlí bisákama a agentama, já nevím co, a Tomáš Vandas, že je agent bis, že za to bere kolik peněz měsíčně a tak dále. To nevím. To vám nevadí? To by mě vadilo, ale to já nevím. Ho, ale já můžu zavolat teď okamžitě Adamu, tady Tomášovi Vandasovi. Ale já už jsem... Teď hned. Počkejte, ono to bylo tak, že když se domlouvala tato evropské volby, tak já jsem oslovil taky pana Vandase a nějak to bylo tak, že prostě se musí nějak omluvit, jako... Adam, protože je to slušný člověk a nemůže říct, já nemůžu jít na jednu kandidátu s člověkem, který o mě... Ale já myslím, že se Adam omluvil. Jako... Neomluvil se. No, já myslím, že je to 14 dnů, co tady byl Tomáš Vandas. Víte, co, jak já pana Adama Bartoše znám, tak já věci, co mi povídáte, já jsem nezaznamenal. On je velice slušný, velice pracovitý, loajální, skutečný. Víte o tom? Vlastně, ještě vám řeknu jednu z tý Polný, jo. Víte, co to je národní demokracie? To je strana, kterou založili doktor Kramář a ministr financí Rašín. A doktor Kramář prostě, co si budeme povídat, nenáviděl Masaryka, protože prostě se Masaryk přijel z ciziny a doktor Kramář tady byl dokonce zavřený, mohl dostat trest smrti. On ho dostal. No, dostal trest. On ho dostal, byl omilostněn. Protože císař Karel ho omilostnil, byl oslavený Karel císař, tak ho omilostil. No, takže prostě tam možná i to.
protože vlastně to dědictví té prvorepublikové národní demokracie, což byl i vlastně syn Aloise Rašína, který zahynul v koncentračním táboře, myslím, že Buchenwald, těsně před koncem války. Takže tam bylo protivenství vůči všemu, co dělá Masaryk. Já vím, ale nechápu, proč o tom hovoříte teďka. My tady nemáme hodinu dějepisu. No ne, protože vy jste říkal o té Polní, jak je to hrozná věc, tak já si myslím, že to je... po 112 letech vytahovat Hilsneriádu, antisemitismus a rituální vraždy. Moment, vy jste mě tu větu nenechal domluvit, protože Bartoš, Adam Benjamin, Bartoš podstaty, že je předseda národní demokracie, dědic prvorepublikové národní demokracie, je z podstaty proti Masarykovi a proti všemu, co Masaryk a Beneš dělali. To je vysvětlení. Proti Židům? Co dělali, co všechno dělali. On je proti Židům? Ne, on přece napsal Bartoš dvě publikace, které se jmenují Obřezaná republika. Já vím, já je mám. Kde se píše, že nebýt Židů není první republika. No a teď to je přece... To není antisemitismus, to je zásluha. Ne. Řekněte mi jeden jediný důvod, proč obnovil, v podstatě se na to zapomnělo, na Anežku Hrůzovou, na Hilsnera a na celé... Já s tím nesouhlasím. Proč to obnovoval? Já s tím nesouhlasím, co to obnovil a tak dále. Já vám jenom vysvětlím jeho hnutí mysli, proč to takhle mohlo být. Jo. Protože je to absolutně nesmysl. Zeptám se vás ještě na jinou věc. Proč odešla z národní demokracie ta intelektuálnější část strany? Podívejte se, tady máme... Naopak. Já se ptám, jestli víte, proč odešli. Například já nevím, kde je Inter, ale tady se Krejča. No, co je pan Krejča? Byl místopředseda národní demokracie. Co je? Odešel. Ale co je? Doktor, lékař, právník? Nevím. Jaká intelektuální část? Podívejte se, tady jedem. Jedeme hned tady. Tady paní inženýrka Karin Širbová. Zadržte, já nechci, abyste dělal národní demokracii reklamu v našem rádiu. Pan doktor, primář Vladimír Kotek, tak co říkáte, méně inteligentní. Já jsem to neřekl, co mi vkládáte do pusy, když jsem to neřekl. Já jsem řekl, že ta intelektuálnější část národní demokracie z této strany odešla. A řeknu vám důvody. Ale já nesouhlasím s tím, že říkáte intelektuálnější, protože tady máte spisovatele doktora Hausmana. A byl tam v té době? Pana Kozálka, Tam v té době? Co o tom hovoříte? Tam v té době ty lidi nebyli. Nevím, já ty lidi neznám. No vidíte, ty tam nebyli v té době. Ale znám tyhle ty intelektuály. Zase znám, já znám zase věci, které se děly na demonstracích, které pan Bartoš organizoval. Myslíte, že 2015? To střílení tam. 2015. Jak tam inicioval člověka, který tam vystřelil 10 rán z pistole, nebo 8, několik rán, aby byla panika, aby tam přišli policajti, aby se tam něco dělo. A to je nějaká pravda? Já si pamatuju... To je pravda, najděte na policejních zápisech, prosím vás, to je pravda. 2015, když byla ta obrovská demonstrace na dolní části náměstí, kde mluvil taky Aleš Brichta, tak tu organizovala národní demokracie, tedy v čele s Adamem Bartošem, kde on poskytnul tehdy velký prostor Tomiu Okamurovi. Ten tam měl proslov, tehdy byl ten problém s Úsvitem a tak dále. Čili to já si pamatuju, tam jsem byl, měl jsem taky mluvit. Tohle to, co já hovořím, já jsem tam byl taky, já jsem z toho dělal dokonce přímý přenos Manhaniku. Setkal jsem se dvakrát osobně s panem Bartošem a působil na mě jako velice kultivovaný, příjemný mladý muž. No ale pak jsem koukal na jeho Hyde Jekyllovské zkazy na Facebooku.
Na jedné straně to bylo velice kultivované, bylo to velice, když to bylo odpoledne, perfektní, ale když to potom tam dával okolo 10:30 v noci, tak to byla hrůza a děs a běs. A já jsem si říkal, toto snad nepíše jeden člověk, tohleto. A pak jsem se dozvěděl, proč to je. Já teďka už vím, proč vlastně takhle se tu hádáme. Je to tím, že jsem sdílel ten Aeronet, kde píše... Tomu se ještě dostaneme. Počkejte, kde ten Aeronet, ten pán VK, já ho neznám. A já jsem si to jenom čet, tak si říkal, je to dobrý. Tak jsem to sdílel, protože tam píše, že jedinou vlasteneckou skutečně stranu, která má všechny aspekty vlastenectví, je Národní demokracie. Tak proč bych to tam nedal? Že? To je, a je, vy se pak víte, proč to tam je s tom Aeronetu? No, důvod? Já nevím, ale on tam napsal, že je jedinou tou stranou. Jistě, ale já ho vím. Protože mu Adam Bartoš vydává tomu člověku, o kterém nikdo nic neví, ze kterého přímo čiší na 100 kilometrů biska, tak mu vydává k jeho knížky, které píše... Z Německa, ne? Ale prosím vás, to je všechno. To jsou lži, to je všechno kouřová clona. Jeho říká vždycky u nás v Německu. A jistě, ale u nás v Německu, ale přitom řekne euho. Už jste slyšel někdejho rodilýho, nebo Němce, který... Na ojho, natürlich, no, ojho. A proč on říká euro? Ojro, stojro. Ojro, nikdy neřekne ojro. No, nebo jo. Jak byste přečet, umíte německy, záležitě věrbíte. Já umím německy. Wie heißt jako... der minister, minister Horst, píše se to Seehofer. A jak se to přečte? Seehofer. Nepak. Seehofer. Ale v Bavorsku se to čte Seehofer. No já znám dialekty. To nevím, jestli podívejte to, se, já mluvím všechny, pěti jazyky všechny. A několika německými dialekty. V Bavorsku se říká Seehofer. Nebo a na severu Seehofer. Dobře, řekl mi někdo v Německu Seehofer? Ne. Pan VK to používá běžně. No. Já říkám jenom já, protože já teda mluvím... Další věc, která by mě zajímala, která to... Vy jste tam na tom svém Facebooku napsal, pan Haniku, že Svobodné rádio nepozvalo předsedu Národní strany Adama B. Bartoše... Národní demokracie a volebního lídra jednoho uskupení do evropských voleb. No, aha, no tak jsem tam... Nevím, víte, že to je lež? Ne, no já nevím. Buď je to naprostá neznalost. Vy jste ho pozval? A nebo lež. On u mě vystupoval pravidelně. Ale teď jste ho nepozval. Teď jsem ho nepozval. No, tak to není lež. Je to teď lež. Jsem teď, co bylo tehdy, to já mě jsem nezajímá, ho, já jsem protože... Mě zase nezajímá toto, že jsem ho nepozval. On konkurence byl naše před ale těmi pěti to mě lety. Zase nezajímá, pane Haniku, ale před nějakým časem u mě vystupoval pan Adam Bartoš docela pravidelně. Pak se zapletl s jakousi Lucí Haškovou, že to bylo u nich na rozvod. Já jsem odhalil, co je to zač, paní Hašková. A tehdy jsem měl domluveno asi už 8. nebo 9. vystoupení v rádiu, na Svobodném rádiu, pana Adama B. Bartoše. A on mě zaprvé s prostým způsobem, s velice špatně artikulovaným hlasem do telefonu řekl, že sem nepůjde. A potom napsal na Facebooku věci, že mě tam doslova urážel. Ale on mi řekl, že už do Svobodného rádia nepůjde. Vy byste potom člověka, který vás bude urážet, protože jste mu sáhnul na jeho milenku, protože jste řekl, co to je zač. Já jsem tehdy řekl, že to je ženská, která se akorát chce zviditelnit, aby z toho dostala nějaký peníze, nějakou korunu, a potom, že se úplně vytratí, podívejte se, dneska od ní ještě kňání pes, měl jsem pravdu. A on mě tak neskutečně urážel. Vy byste, pane Haniku, takového člověka pozval do rádia? No, podívejte se... Do svého vlastního? No, je to vaše, samozřejmě... Já se vás ptám, co byste si udělal vy, kdyby vás někdo s prostým způsobem urážel? Vy byste s ním komunikoval takhle dál? Vy byste ho propagoval v rádiu?
No, tak je to samozřejmě vaše věc. A... No není, vy jste si to měl zjistit, když napíšete, že já ho schválně nezvu, že jsem jednostranně orientován. Jak jednostranně orientován? Já sem beru strany, o kterých jsem přesvědčen, že mají co říct, ale neberu sem strany. Takže já vám děkuji, že jste mě sem pozval. Ale vy jste tady u nás byl už předtím. No, já vám, ale já myslím, jo. Že... já proti se, vám nic nemám, já proti se, vám mám to, že jste se nedostali že k tomu se podstatnému. Ale nedostaneme se k tomu podstatnému. Já vám tady nebudu dělat reklamu předvolební. Já nepotřebuji reklamu předvolební. Ale já vám řeknu, co je důležité. Já pořád říkám ten fakt, že je tady 40% euroskeptiků. To jste si mohl taky někde přečíst na Facebooku. SPD bude volit maximálně 10% lidí. Co těch dalších 30? Podívejte se, já jsem teďka, tady byl můj syn z vnoučaty, to bylo taky na Facebooku, a potkal jsem se s jeho tedy kolegou, můj syn je matematik jako profesor a tak, tady s nějakým profesorem tady, který měl stejný názory jako má tedy SPD nebo my je máme ještě trošku jiný, a on mi říkal, no já nemůžu volit Okamuru SPD, já bych se musel stydět. Já tak jsem mu říkal, no tak volte tohle, tak on si to přečet, no to je možný. Rozumíte, kdybyste pořád neútočili na pidi strany a na tohle, kdybyste říkali, volte to i to, no tak bych já nebyl steklej, abych psal něco na Facebooku. Tak pane Hanigu, ve sněmovních volbách dostala SPD 11 celých a nějaký procent. 10,40. No, 10 já celých, to... tak necelých 11%. No, okolo 11. Nad 10, protože jsem vyhrál sásku. A já jsem myslel 15, ale to jsem byl moc optimista. Vždycky, no, to je vedlejší. Ale víte, kolik hlasů celkem procent získali všechny ty pidi strany, které mají 20-30 členů. A to je hrozný, vy říkáte pidi strany. Víte, co nás to stojí peněz mě, co do toho dávám ze svýho, a vy splivnete pidi strana. Teď každý má, podívejte se, ne každý bude volit Okamuru. A na těch dalších 30% se máme vykašlat, my se musíme jako vlastenci snažit, aby ten zbytek, který nebude volit Okamuru, aby volil někoho jiného než Piráty, nebo ano, anebo už já vůbec STAN a takovýhle. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Vy se přetahujete o stejný volební elektorát. Škodíte, protože spousta lidí je teď znedůvěrohodná tou ohromnou kampaní, kterou vedou mass media, mainstream, a kterou vede Aeronet. Ten lže a jsou neskutečný útoky. A teď vám řeknu jednu věc. Mass media neútočejí proti SPD. Mass media útočejí proti nám. Teď jsem četl nějaký to 24 nebo form, ten jak je ten Šafr. No to byl hnus na jednu stránku proti mně. Já vůbec jsem nevěděl, že to by bylo o mně. Já jsem čet zase... A potom kousek proti Adamovi Bartošovi, jo. Ale prostě proti SPD. Ale útočej, vy jste nečetl na Novinkách pana Šídla, jak tam zvracel? No, Šídlo, to je Seznam, že jo. No, Seznam, dělá legraci, no. Jo, si ještě legraci, ale... to je jedno. Ale já proti nám to byla nenávist. Já se vás chci zeptat. Víte, kolik procent hlasů ve sněmovních volbách posledních získali strany, které se tam nedostaly, které nedostaly ani 1%, a všechny jejich hlasy se rozpočítali? 5,2%. 6,7%. No vydá, super. No 6,7%. Chápete to, kdyby jsme dostali 6,7% a do EU by se dostal jak Okamura, SPD, tak třeba my, protože my jsme podle těch teďka
jste si to všimnul určitě, první SPD v té oficiální anketě internetové a my jsme hned druhý. Jo? A my se tam dostali jako rozumní a národní demokracie. No víte, jak by to bylo super, že by jsme tam mohli spolupracovat a hlídat Salviniho. Salvini. To je ta zásadní chyba. Salvini nám chce poslat ty migranty, který on tam má, to jako taky nevím proč. Proč říkáte nepravdy? To neříkal Salvini. To říkal Salvini. To neříkal Salvini. To říkal. A neříkal. Salvini neřekl o tom ani slovo, že by to chtěl posílat do České republiky. No to ne, ale jinam on řekl do těch států, kteří mají málo migrantů. A to jsme my. Jo. No vydá. Tak, a jsme tak, tady zase u toho, Salvini je jeden z nejsilnějších lidí, kteří zatočili s migrací, ale nebudeme se mluvit o tom. Já se vrátím k těm volbám. Kteří lidé by vás volili? Ti, kteří byste přetáhl od ANO? Ano. Které byste přetáhl od komunistů, odtamtud možná trochu. Ne, noví lidi, odstanu. Podívejte se, já mám určitý. Já bych to rád dokončil, jestli ano, promiňte. Vy přetahujete všichni, kteří se hlásíte do té vlastenecké fronty, tak jste zaměřeni na jeden jediný voličský elektorát. A to je na elektorát, který má protimigrantské, protiunijní smýšlení, které jediná strana ve sněmovně podporuje SPD. Znova opakuji, nikdy se nestane to v České republice, že by se tyto strany, které nemají šanci, takže by se vzdali těch svých ambicí a nekandidovali a pak by se opravdu mohl stát, že by SPD dostalo do voleb, a teď nemluvím o evropských, mluvím o všech možných, že by se dostalo na úroveň, já nevím, 20-25%. Tak 10 a 6 je 16. Jste říkal, že to bylo 6 celých, já nevím, kolik. Ale já jsem neříkal o minulých volbách, já říkám o všech volbách, které budou následovat, když tam nebudou tyhle ty pidi strany. Protože strana, která má 50-60 členů, co to je za stranu, která, když jste kandidoval v tolika volbách a nikdy jste nedostal 10%. Úsvit měl 9 členů. Úsvit, kde byl taky předseda Tomio Okamura. Tak. A co zjistili? Že to není ta správná cesta. Není to správná cesta, samozřejmě, že jo. A teď mi řekněte, co by z toho to SPD mělo, kdyby tam dávalo na své kandidátky cizí strany. Jenom proto, aby se po jméně Tomia Okamuru vyšpahali ke korytům. To jsou, víte co, to jsou ty hnusné věci. Já žádný koryto, já osobně nepotřebuju. Já neříkám víte, o vás. Víte, že já jsem prostě pojem v tom kultuře. Já bych se mohl na celou politiku vykašlat, ale protože mě to nedá. Elektorát, my rozumní, nebereme z SPD. Já mám obrovský, podívejte se, já teďka jsem se dostal do semifinále šlágru, zlatýho šlágru. Tam mě nevolejí kvůli politice, no to je 50 tisíc, 70 tisíc lidí, co mě volejí, tedy co mě, oni musí dokonce zaplatit si za tu SMSku, co posílají do té soutěže. A to není kvůli politice, já mám svůj specifický elektorát, který se projevil i při té prezidentské volbě, protože jsem do toho nedal ani korunu. A předstihl jsem toho, který do toho dal 6 milionů. Já z SPD neberu, jako rozumní, neberu. Berete elektorát SPD, protože máte navíc podle toho, co jsem četl, stejný podobný program. Co my tam máme jiné věci třeba. Já nevím, vy nechcete, abych ho tady četl, tak ho číst nebudu. Ale my tam máme jiné věci než SPD, protože SPD teďka prostě zrovna tak jako Marine Le Pen, jak si nechce, Marine Le Pen vždycky prosazovala vystoupení z EU, prosazovala návrat k franku a najednou se změnila, že to bude jinak. Že jo? Sledujete politiku?
No samozřejmě. A víte, proč to tady to říkají? Proč to říká? Protože díky tomu, že před prezidentskou volbou Marine Le Pen prosazovala zrušení eura a přechod k franku, taky nevolila střední třída, protože by přišli, měli strach, že by přišli o úspory v těch eurech. Tak tu chybu nechce opakovat. Navíc říkáte, že SPD, to jste taky napsal, ustoupilo od vystoupení z Evropské unie. Ano. Není to pravda. SPD stále touží nebo snaží se tím, že se prosazuje referendum vystoupit z Evropské unie. Ale co říká 50. článek Lisabonské smlouvy o vystoupení z Evropské unie? Dvěma způsoby. Buď národním plebiscitem, musí být 51% oprávněných, tedy referendem. Jako Brexit, ano. Jako Brexit. A nebo ústavní většinou, dvoutřetinovou většinou obou komor parlamentu. Což je nemožné. A zeptám se vás, jedna i druhá cesta je možná? Není. Tak co oni budou říkat, SPD teď na mysli mám, nebo Marine Le Pen třeba, nebo další Matteo Salvini, tvrdošíně my budeme chtít vystoupit se z Evropské unie, když to nejde technicky. No dobrý, a co na to? Znova říkám, podívejte se na Sovětský svaz. Nikdo by neřekl v 85. roce nebo ve 84. roce, že by se to mohlo rozpadnout. Vojensky to nešlo. Ekonomicky to šlo, ale špatně. Jedině tehdy, když se to rozložilo zevnitř. Přišel tam člověk, který tam byl nasazený, vystudovaný byl, nebo vycvičený, nebo jak bych to řekl, instruovaný v Anglii, nebo v Langli, a rozložil to zevnitř. A Sovětský svaz se rozpad jak domeček z karet, ohromná země, vzal to tam vožrala Jelcin a Rusko by úplně do toho. Totéž, se ptám pane Hanigu, nemyslíte si, že totéž se musí udělat s Evropskou misí unii? Já bych se teďka jste říkal NATO, jo, takže... NATO je to totéž. Jo, NATO je zločinecká organizace, ale k tomu se dostanu, já jsem se přeřekl. Jako... Evropská unie, myslíte si, že se dá jinak z té Evropské unie vypadnout, než tím, že se rozloží zevnitř? V tomhletom se, my jsme koalice, v tomhletom se určitě shodneme, protože já, kdybych se dostal já osobně do toho Evropského parlamentu, já, jak jste slyšel na mý němčině, tak já umím takhle francouzsky, italsky, všechno možný, anglicky není už teďka třeba, tak já bych loboval proto vrátit se před Lisabonskou smlouvu, přes Maastricht. Ano, přes Maastricht. A my máme to, co vy nemáte jako SPD. Já nejsem členem SPD. Okay, no tak my máme Ježiši, no to je, jsem to teď vymyslel a zapomněl na to. Chceme Evropu, chceme přátelskou Evropu, ne nepřátelské jasně, EU, jasně. Jo, také nějak to je tam. Tak proč, to, úplně na závěr, první hodiny, pane Haniku, proč jste tedy psal na tom Facebooku, že SPD ustoupilo od toho původního, to je vystoupení z Evropské unie a z NATO? To jsem psal na Facebooku. To tam přijde na Facebooku. No, to mi potom ukážete, až bude pauza. Bude pauza ještě, nebo... Bude pauza teďka v 8 hodin. Tak mi to ukážete a podívám se, to jsem nepsal asi. Já je psal. Já jsem jenom sdílel, pokud to nepsal ten VK, pač já jsem sdílel... Je to možný, bylo to pod vaším, já nevím, to bylo to pod to vaším. Moje nebylo. Pod vaším, moje pod vaším bylo, jménem. Moje bylo akorát, jako, že mě je líto, že generál Blaško je až na 8. místě, že to je skutečný člověk, který by měl být nahoře úplně, to jsem psal. A já myslím, s tím budete asi souhlasit. Naprosto, já, no, protože já tvrdím tady to veřejně. Tam ty lidi, kteří jsou tady vepředu, to prostě není SPD, to je... Ale mě vadí... Já vím, že mi do toho nic není. Mě taky vadí a taky mi do toho nic je, není. Mě do toho nic není, ale je to hrozný, taky rozumíte? Mi to vadí, že tam jsou lidi, kteří... Ten David mi vadí nejmíň, jo, ale... By tam nemuseli být. Ale tam by měl být místo Davida Blaško. Existují SPD, kroužky. který už prostě pro to SPD něco udělal, je zastupitel a tak dále. Nevím, protože nejsem členem SPD, nejsem ani členem, navíc vůbec ne členem vedení SPD, tak nevím, jakým způsobem si tam, a to mají po své stanovách, stanovili tyto pořadí. Nicméně, na závěr jenom pro vás,
Já tady znova opakuji, že budu volit SPD a budu volit jedničku a osmičku. A to dělejte dobře. To je David a generál Blaško. Já myslím, že Blaško vyhraje. Jako to, tam, myslím, pokud se tam dostanou dva lidi, tak to bude Blaško a... Pane Haniku, dáme si teď přestávku. Já bych jenom malinku Hanigu. Hanigu, já jsem řekl jak? Ku. Hanigu, pardon, Hanigu. Dobře, já myslím, že jsme se dostali k nějaký koexistenci. A budeme pokračovat. Na konci, ale mám ten dojem, že vy si myslíte spoustu věcí, co já jsem neřekl, ale já už nejsem takovej loajální k SPD, jako jsem byl před dvěma lety. Já jsem si to kvůli našel. Kvůli tomu všemu, jo, co tady je na začátku kandidátky. Vážení přátelé, můžete psát SMSky, to už děláte a po přestávce i volat panu Hanigovi na telefonní číslo 731, ještě opakuju, na telefonní číslo 731 720 756. Teď si dáme čtvrthodinku přestávku. Máme po přestávce. Ještě jednou dobrý večer, pane Hanigu. Dobrý večer, všichni dobrý večer, pane tak. Kapale, a teď jdem do toho, teď budou dotazy. Teď jsou, je jich tady dost, já jenom upozorňuji, že mám zapnutý i telefon, že můžete i volat do vysílání a mělo by to fungovat. Takže první dotaz. Co říkáte na to, že Bartoš chtěl rozeštvat DSSS a pošpinit pana Vandase? Vladimír Jásek, Pardubice. No já to nevím, jak to bylo. Nemůžu se k tomu vyjadřovat. Tak já jsi... znám pana Vandase a s panem Vandasem, s Tomášem jsme neměli sebemenší problémy, to znamená já rozumí a pan Vandas. Snažil jsem se, aby ta koalice byla i s dělnickou stranou, ale zřejmě je to jaksi utopie. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíte mě? Ano, slyšíme vás, můžete povídat. Já to mám dneska připravený předem. Dobrý večer. Výborně. Takže dobrý večer, ještě jenom se připravím Lubor Pešek z Brna. Pane Hanigu, já vás teda zdravím speciálně. A prvně, protože já vás poslouchám od začátku, já nevím, na jaké publikum jste zvyklí, ale na Svobodném rádiu jsou posluchači trošičku jiní. Já předpokládám, že určitě se tady najde hodně lidí, kteří vás budou nějak urážet, nebo prostě se vám budou vysmívat, to je jedno. Prosím vás, mám jednu faktickou poznámku předem. Vy jste panu Kapalovi vyčítal, nebo jste tam urtil si tu poznámku, já jsem myslel, že se budeme bavit o našem volebním programu. Pokud vím, a můžete si to pustit, toto bude zaznamenané zítra. Pokud vím, tak pan Kapal vám dal, jak se říká, právo prvního úderu. Vy jste se začal bavit o rozpočtu SPD. Jo, takže hned od začátku jste mohl říct, pojďme se bavit o našem programu. To vy jste začal tady toto téma, ne pan Kapal. Pan Kapal pouze reagoval. To je první věc. A další věc, a potom už budu poslouchat z rádia, mám na vás otázku. Teď se dívám na váš volební program, o kterém jste teda chtěl mluvit. Jsem rád, jako protože třeba tady s tímto souhlasím a jsem strašně rád, že vy jste jediný, kdo tady tuto větu má v programu, nikdo jiný určitě nemá a 100% jste ji od nikoho neokopíroval. Cituji. Přímá volba a odvolatelnost politiků a soudců. Je to bod 3, doopravdy to čtu přímo z vašeho programu. Takže já bych se vás rád zeptal na váš volební program, ale ne, abyste řekl, že tady toto je pěkné, toto si tam dáme. Mě by zajímalo, jako vašeho teoreticky potenciálního voliče, přímá volba a odvolatelnost politiků. Jak k tomu vy chcete dospět? Představme si, že máte tu moc, že jste třeba dejme tomu zvolený, a jak vy se k tomu postavíte, jak tady to zařídíte. To by mě zajímalo vy a ne nikdo jiný. Konkrétní body, jak to docílíte. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Pardon, já jsem se nějak zakuckal. Tak my ten program... Asi víte. Děkuji vám za ten dotaz, velmi slušný. Asi víte, že jsme se jmenovali Strana zdravého rozumu a my už máme tu přímou demokracii od roku 2006, kdy byl lídrem takový občanský aktivista Petr Čaš. Takže přímá volba, odvolatelnost politiků a soudců. Soudci jenom 5 let a potom znova měli by být nějakým způsobem jmenováni, ale ne na doživotí.
Jak to lze získat? No, dostat se do parlamentu. A je potřeba, aby v tom parlamentu nebyla jenom jedna taková strana, jako je SPD Tomia Okamury, která prostě tam nemůže získat žádné spojence. Je potřeba, aby tam bylo víc stran a trošku i jinak profilovaných. Jo? Tak my přece jenom, dejme tomu, jestli slyšíte mě, tak já mám trošku jinou dikci, trošku je to intelektuálně někde jinde, ale na dvou nohách by se už mohlo daleko lépe něčeho dosáhnout, protože když něco, je to smutné, ale je to tak, když něco podá SPD, tak je to většinou vždycky zamítnuté, je to škoda. Já s tím, co tam to SPD dává, naprosto souhlasím. Tak máme tady další dotaz, to je spíš na mě. Dobrý večer, pane Kapale, vy jste úplně umanutý pro SPD a vy jste tím adorováním SPD nedělal této straně medvědí službu. Bartoš je podle vás antisemita a Beran je zednář. Ivana. Paní Ivano, jestli posloucháte naše pořady, tak víte, že já jsem s umístěním pana Hynka Berana na první místo kandidátky na primátora města Prahy nesouhlasil. A bavil jsem se o tom i s Tomiem Okamurou, protože já nemám zednáře taky rád, takže to je jenom pro vás. A co se týče adorace, já adoruju každou stranu, která je relevantní a má šanci. V současné době to je jenom SPD. Pokud by byl ve sněmovně, protože hovoříme o evropských volbách. Pokud by byla ve sněmovně jiná strana, určitě by dostala prostor taky. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapale, i vašeho pana Niga. Dobrý večer. Malinko bych se ho zastal. Já jenom k té kandidáce SPD na druhém místě je tady pan Hrnčíř z Blanska, infiltrát TOP 09, který odešel z TOP 09 údajně kvůli církevním restitucím. Když se podíváte na jeho články, tak tam, než se dostal do poslanecké sněmovny, nenajdete jediný článek, že mu vadili církevní restituce, kvůli mu odešel z TOP 09. Mimochodem má dneska 21 funkcí, už dohání pomalu Michal Haška, pokud bude zvolen do Evropského parlamentu, bude mít 22 funkcí. A druhá věc ještě k panu VK. Je pravdou, že pan VK vydává u pana Bartoše knížky, ale on říká, že pan Bartoš splňuje tři věci. Za prvé, chce vystoupit z Evropské unie, chce vystoupit z NATO a třetí věc, kdo nemá, že poukazuje na to, že celý svět v podstatě řídí Židé s malým a velkým, že, čili Židé z Izraele a sionisté z USA. Hezký večer a já jinak poslouchám. Děkuji, naschledanou. Tak já jen dodám, že pan Hluboš je zásadním nepřítelem pana Hrnčíře a tím pádem je SPD, takže bych se velice divil, kdyby si nepřidal své polínko. Já, ale jestli já se ho musím zastat, pokud je to tak, já jsem si skutečně našel, že v roce 2010 nekandidoval pouze za TOP, ale byl členem TOP 09. Ano. Tak já bych toho vašeho posluchače, jako promiňte mi to, a být vámi neurážel. Jo? Já jako ho neurážel. Člověk ho může být rád za každého posluchače. Na rozdíl od za vás. Za každého, kdo... Pane Hanigu, na rozdíl od vás, já toho pána znám. Delší dobu. Já tu vaši radu můžu brát, jste starší, ale já ho znám delší dobu. Dobrý večer, rád bych se předsedy Rozumných, jestli ještě zeptal, jestli ještě provozuje sex divadlo na Žižkově, kde se souloží v přímém přenosu na pódiu. Děkuji, Pepa z Folmavy. Na Žižkově to nebylo. A už to dávno není. Skončilo to před mou politickou tou. A je to prostě je to o podnikání. Jo? To je, samozřejmě já jsem objevil nejenom Lucí Bílou, Jakuba Smolíka, ale i toho Roberta Rosenberga. No? Tak co, je to prostě podnikal jsem v tomhle v oboru, který nebyl, to bylo show, jako je třeba v Amsterdamu nebo tak. A proč ne?
Když... Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer, můžeme mluvit? Ano, ano, už ano. Dobrý večer, Kostka Vladimír, Praha. Měl bych jednu poznámku a jednu otázku, velmi rychle, ať nezdržuju. Týká se to otázky antisemitismu, protože je problém s tím slovem, ono je, ta definice toho antisemitismu je velmi široká, vždycky záleží na tom, kdo ji používá, jak ji uchopí, samozřejmě. Třeba příkladem antisemitismu je, že někdo delegitimizuje stát Izrael, že říká, že třeba nemá právní základ, že by neměl existovat. Jo, tohle je třeba příklad, jak vypadá antisemitismu. Vím, že se tam mluvilo o té Ježce Hrůzový a těch věcech. Já osobně Bartoše, Adama Bartoše vždycky chápal jako spíš provokatéra, který se pohybuje na hraně rád. Jo. A teď otázka pro vás dva, pro vás osobně. Registrujete vy osobně projevy chování společnosti, které sami byste označili za antisemitismus? Je možný, že třeba v české společnosti žádný takový nejsou, nebo jsou jenom latentní. Ale co vám osobně by se zdálo jako za hranou, za čarou? Něco to je podle vás antisemitismu. Děkuju moc, hezký večer. Chcete tak, začít? Vaniku, jestli chcete začít? Jste host? Dobře, já se potom dobře, já. No podívejte se, český, já jsem čet ty knížky, ty zakázané knížky Adama Bartoše, protože jsem jako prezidentský kandidát chodil na všechna stání a jsem říkal, proč si nepozvete prostě znalce z judaismu, protože to, co píše v těch knížkách, Obřezaná republika 1-2, ono kdyby se to jmenovalo jako Židé a Československo a vznik Židů na, teda podíl Židů na vzniku Československa, což je tedy obrovský, nezastupitelný, tak by to vůbec nemohlo být brané jako antisemitismus. A zajímavá věc, on pan Bartoše nakladatel a on vydal jako jediný tady knížku Teodora Herzla, víte, kdo to je Teodor Herzl? Zakladatel myšlenky sionismu. On ji vydal bez jakéhokoliv komentáře s překladem, který si zajistil. Rozumíte? A to rozhodně potírá je nálepku toho, že je antisemita. On je antiglobalista a už to potom někdo to tady řekl. Prostě vede k tomu. Ale ono, vy jste ještě řekl jednu otázku. To, jak si nesouhlasení se státem Izrael není antisemitismus, ale antisionismus. A je jasný, že jaké tedy národnosti původní je pan Soros, George Soros, a on je nepřítelem Izraele, a má zákaz vstupu do Izraele. Takže ono to není tak jednoduchý, jak se ty nálepky dávají. Za prvé, já panu Kostkovi odpovím, jestli jsem se setkal s antisemitismem, ano, setkal na, v roce 2014, myslím, že to bylo na demonstraci Národní demokracie, pan Bartoš prohlásil, že ono to s tím holokaustem taky asi bylo trošku jiné, co se týče počtů těch lidí, vycházel z toho své informace, z toho Angličana, který tvrdil, že je to přemrštěné to místo, nebo to číslo. A tak to je podle mě jasný názor antisemitismu. Takže to je jenom k tomu. Pardon, jestli můžu jenom trošku přerušit. Já jsem čet jeho větu, že OK, že zahynulo 6 milionů Židů v koncentračních táborech, ale že by se mělo taky hovořit o 31 milionech Slovanů, kteří zahynuli během světové války. To jsem já čet od něho. Ne, že by pochyboval o tom čísle. On vydal nějaký knížky, které prostě jsou jakoby na indexu. On je vydal, nebo naložil, nebo jak se tomu říká. Mimo jiné vydal, a tomu nevyčítám. Toho nějakého Rudolfa, nebo... Ne, mám na mysli něco jiného. On vydal, Adam Bartoš vydal knížku Protokoly sionských mudrců s komentářem. A ta knížka je na indexu. Ale o tom jsem se nechtěl bavit. Takže tady máme další otázku. Dobrý večer, chci se zeptat pana Haniga, jestli jim opravdu jde o český národ,
když tyto ministraničky tříští hlasy. Snad nám jde o to samé, nebo se mýlím? Pane Kapale, vám moc děkuji, jste úžasný, Zuzka z Karlovarska, volička a členka SPD. Tak, pane no, Hanigu... tak je to jasný, tak členka SPD, ale víte, co mě vždycky vytáčí? To označení ministraničky, ministraničky. Víte, co je za to? Zatím práce. My nemáme peníze ze státě, zase to musím říct, ze státního rozpočtu. My všechno děláme ze svých vlastních peněz. Tak buďte tak hodní a laskaví. A neurážejte nás tímhletím. Vždyť je to veliká odvaha míst svý peníze a svý všechno na trh, když vás nepustějí do médií. Zaplať vám, děkuju vám, pane Kapala, že jsem tady. Nepustějí vás do velkých médií. Nepustějí. A víte, proč je vlastně taky... Pardon. Můžu ještě doprovat. Víte, proč je Adam Bartoš první na té kandidáce? Protože samozřejmě logicky by bylo, že bych byl já první. Ale já jsem se... Teda naše strana se rozhodla ho dát na první místo z toho důvodu, že ho nepustí do žádného média a takhle ho budou muset pustit i do televize a všude, jako lídra. Nebudou. Budou. Uvidíme. Já bych mu to přál, proč ne. No. Dobrý večer, Pepo, povídejte. Dobrý večer, zdravím vážený pane Kapale, zdravím pana Haniga. Dobrý večer. Nejsem jeden z těch, aby tady nadával a tak dále. Od toho je demokracie, aby jsme se vyslechli každý názor a děkuju Svobodnému rádiu za tenhle večer a chci se zeptat pana Haniga, co říká třeba na Istanbulskou úmluvu. No, jo? Tomu tak rozumíte. A jinak přeju hodně taky zdraví, štěstí a tak dále a hlavně o tom diskutujme a nenechme se srát na hlavu nějakýma sluníčkama. No. Přesně tak. Děkuju za ten názorný slova. A já vám řeknu jednu věc. Istanbulská úmluva se nesmí podepsat. Nikdy se nesmí podepsat. Je to, jak bych to řekl, kámen, který potáhne náš národ dolů pod hladinu. A ještě jednu věc. Teďka bychom se měli skutečně podívat na to, co je špatné. Bylo hlasování v Evropské unii o bezpečné cestě migrantů z Afriky, že státy mají jim zaručit bezpečnou cestu, mají jim zaručit zaměstnání anebo příspěvky v zemích, kam by je měli přijmout. Víte, že to všichni naši europoslanci, to znamená za ANO, za KDU, ČSL, za ČSSD, za komunisty také, jo? Za STAN, všichni to podepsali, až na pana Pejna. Ten všichni je ze Svobodných. Ne, ale on už tam není, on vystoupil, pak Svobodní se dali úplně na sluníčkovou cestu. Ano. Jo? Ale v Europarlamentu stále ještě je za Svobodné zvolený. No je za Svobodné, ale Svobodní jsou někde jinde. A ještě jeden se zdržel a to byl z ODS pan Zahradil. Ten se zdržel hlasování. Oba dva se zdrželi. Ne, ten druhý tam nebyl. Ten nebyl přítomný. Rotošenovský. Ten tam nebyl přítomný. Jo, a já říkám jedině, kdo byl pro správně. Proti byl pan Pejn. Jedinej pan Pejn, zaplať pámu za to, no. Ale je to hrozný. A ty lidi je budou znova volit. Protože... Mám tady na vás dotaz, protože jich je hodně. No. Dobrý večer všem. Samozřejmě, že jde o ty peníze z výsledku EU voleb. I panu Hanigovi. Proto celá ta patálie. Tady se ale zase ukazuje ta lidská proradnost, když jde o všeliké výhody a podobně. Je to smutné konstatování. Té SPD by se mělo teď pomoci už jen proto, že má blízké kontakty na Marine Le Pen, Salviniho a podobné strany. A pak se dát dohromady, teprve pak se dát dohromady a pomoci republice z toho průšvihu zvaného Evropská unie. To je teď cesta. A ještě jedna věc. U nás v obci není zastoupena SPD a proto jsem volil rozumné. Naposledy. Poprosím pana Haniga, tak jak se tedy zachová do budoucna, co lze čekat? Neriskuje se už příliš mnoho ve vztahu k lidu této země? Děkuji a zdravím ze Severní Moravy, Marian ze Severní Moravy. Tak ten pán asi byl zřejmě z Albrechtic, ne? Pač tam se vyhrály volby.
22%. Jinak já nevím, to by asi toto, ale já nevím, ta retorika, že jde o peníze, no, vy myslíte, že SPD nedostane za ty hlasy peníze? No každý dostane, ano, všichni dostanou, tak to nevyčítejte malým stranám jenom. Tak máme tady telefonát, stište si prosím rádio a můžete hovořit. No, dobrý večer, pane kapele. Dobrý večer. Zdravím vás a vašeho hosta a všechny posluchače Svobodného rádia, vysílače, Svobodného rádia, pardon. Ale... To je konkurence to, asi vaše, že jo? Není konkurence. No, ale... pane kapele, já jsem jenom chtěl připomenout panu, no... Hanigovi. Hanigovi, že SPD si to musela všechno zaplatit po první, jak už jako v té první straně si to musela zaplatit ty volby a teďka po druhý sama musí se snažit on taky. A ne říkat, my nemáme peníze a oni mají peníze. To je jedna věc. A teda je to prostě hnus. Dneska jsem poslouchal to jednání a byl tam náš představitel, teda pan David. A ty dvě, no, nevím, bo paní Konečné si myslím, jak jsem si někdy vážil, tak si myslím, že je to hloupá svazačka, něco podobně jako Sobotka. V životě nedělala a pak se tady se navážela svýma chytrostma do pana Davida. Úplně nesmyslnými věcma. A co to bylo za pořád? Veštětí seminář takový, taková veštětí, debata. Ano. Kde? Veštětí. A to kdo to přenášel? Na YouTube to přenášeli pořadat. Jo, YouTube, nebylo ve státní. Jo, YouTube to přenášel, ano, YouTube. Tak to vidíte, no, tak tam můžeme brát hlasy u KSČM. KSČ a pak tam byla další za ANO, která je kandidátka. To je ta Dita Haramzová asi, že jo? Jo, hloupější ženskou jsem doopravdy neviděl. To akorát tam seděla, jak přikyvovala a ani snad neviděla, o čem se jedná. A teda tak doopravdy divil jsem se, že pan David zachoval klid, protože s takovýma pilatama bych asi nevydržel. Tak můžete položit otázku? Můžete položit otázku? Je tady toho totiž hodně. No jasně, já jsem nechtěl otázka, já jsem chtěl akorát říct, že pan Okamura si všechny první i druhý volby zaplatil vlastně sami. Ano, takže to je všechno. A tak bych si vyprosil, jaký takový... No prosím vás, vy nevíte, jak to je, tak tvoje to trošku jinak, tam byl pan Vít Bárta zatím prvním, že jo, a proto se ten Úsvit rozpadl, že prostě nebyly plněny podmínky, které se měly plnit směrem k Vítovi Bártovi, jo. Takže asi je to tak, nevíte to, jak to je. My to víme, jak je to, pane, vy musíte věřit a věřte svým spasitelům. Václav, já vám za čtyři roky budete věřit jiným zase. Ne, tady, takovou další otázku. Dobrý večer, chápu pana hosta i jeho práva. Někteří nechtějí a nebudou volit SPD a tak je lepší, že tam bude i někdo jiný než třeba ANO, Lenka Bavincová. Dodatek zprávy. Byla tam ta dlouhá, pane kapele, pro vás. Litujete teď, že jste šel do charty, když teď víte, co tam bylo za lidi a o co šlo. Děkuji, Lenka Bavincová. Lituju. A co to? Lituju, protože jsem ani tehdy, ani v listopadu netušil, kam to všechno. A vidíte, pane kapele, a já to tušil. Já ne. Já nikdy nebyl členem KSČ, nikdy jsem nebyl ve svazákem, nic takového. A já jsem byl odborník, hudební odborník, dělal jsem v rádiu, staral jsem se o malý kapely, jako rockový a tak. Jo. Kdyby to bylo tehdy, tak by určitě ke mně přišel Ortel a já bych ho natáčel. A když jsem viděl, jak šli chrastit klíčema na Václavák komunisti, dokonce milicionáři, tak jsem nechrastil. Já jsem říkal, to
se zvrtne a taky, že jo. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Jo, dobrý večer, u telefonu Jitka. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Hanigo. Mám kvůli vám, protože to poslouchám celou dobu a opravdu mi to moc nesedí, co tam povídáte. A chtěla jsem se zeptat, jako vy teda jste nějaký opravdu velký hudební skladatel? No, tak co chcete, to by mohl říct pan Kapal, tedy. No, pan Kapal není hudební skladatel. No, ale tak já jsem, mě to... Je, pan Hanik je hudební skladatel a je známým hudebním skladatelem, především působil před listopadové době. To tam bylo... Působí, působí i teď. Podívejte se, paní posluchačko. Promiňte, vy jste napsal jenom ty neposlušný tenisky. Můžete si mě poslechnout? Já jsem napsal symfonii pro 3 syntezátory, 6 hráčů na bicí, velký symfonický orchestr. Byla provedena v domě umělců Dvořákově síni pod vedením Maria Clemence. Byla to považována v tu dobu za velice průlomovou symfonii. Vám taky nic neřekne, asi roková první. Necháte mě domluvit? Ale já se vás chci zeptat. Proč se nevyserete na politiku? Pani, nebudu odpovídat plně dál, jo? Tak, podívejte se, no, naschledanou. My taky máme heslo, že rozumní jsou pro inteligentní euroskeptiky. Tak já vím, že vy nás volit nebudete, pani. Hezký večer, pane Vladimíre, další SMSka a Petře Hanigu. Podle mě, kdo si neuvědomuje, jaká je situace v Evropě a snaží se rozštěpovat hlasy v době, kdy nám všem jde o kejhák, tak je u mě nevolitelný. Zapomnělo se na známé heslo, že v jednotě je síla. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Mým favoritem je též SPD číslo 1 a číslo 8. Tak prosím, pane Hanigu, já k tomu nemám co říct. No, já k tomu taky nemám co říct. Vy jste zřejmě by chtěli, aby tady byla totalita, aby se mohlo volit jenom jedna strana, a to znamená SPD. Není totalita. A my máme trošku dost podstatně jiný program než SPD, protože my v žádném případě nejsme globalisté. Tak, jak to říkal teda alespoň o národní demokracii ten pan VK na Aeronetu. Já tady nechci hovořit o panu VK, protože o tom jsem hovořil už několikrát, máme určité informace, si řeknu jenom jednu větu, protože on používá informace za prvé z otevřených zdrojů, za druhé z dostupných zdrojů a objevují se tam informace, které jsou podle našich informací v režimu utajení. Takže pokud nemá napojení na někoho z tajných služeb, tak by se k ním nedostal, například od poslechy a tak dále. Takže to je asi všechno, co bych k tomu řekl. A tady píše pan Lubor Pešek, který volal a píše, děkuji za neodpověď. Otázka, jak toho či onoho docílíte, to znamená to odvolatelnosti politiků, moje odpověď je SPD je na to samo. Pane Haniku, tady vážně nejsou volové, jaký moderátor, takový posluchači, ale nesklamal jste mě, ani jsem nic jiného nečekal, hodně štěstí ve všech vašich pokusech o zvolení, Lubor Pešek. Pane Haniku, vy jste neřekl, jakou technikálii byste mohl odvolat ty politiky. To máme propracované. Já vím, tak to samozřejmě, řekněte. Tak já to řeknu takhle. Rozhodně by nemohlo odvolat politika nebo soudce víc voličů, než ho volilo. Mohli by ho odvolat vlastně ti voliči, co ho volili.
protože by mohlo být taky na někoho, by mohl být činěn nátlak a tak dál. My to máme propracovaný v roce 2006, přesně to bylo asi na 10 stránek tam někde. No ale teď už prostě toto má ve svém programu SPD, takže myslím, že to má, nebo by to mělo mít propracované, my jsme to měli propracované. Ono nelze. Je to totiž složité. Je to složitý, samozřejmě, že to je složitý. Ale jinak, pane Haniku, pro vaši informaci, dělnická strana to měla ve svém programu odvolatelnost politiků už v roce 2004. No vidíte, no tak. Máme tady další telefonát. SPD to nemá jako první. Nemá jako první, já se taky nehádám, že má. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Já vás zdravím, paní Jano. Já vás taky, pane Kapole, zdravím pana Hanika. Dobrý večer. Chci se jenom zeptat, když byl prezident volby, tak já jsem samozřejmě podpořila pana Hanika a velmi mě zklamal tím, že jak si dal hlas, postoupil své hlasy globalistovi panu Zemanovi, jak se to slučuje s tím, když říká, že je proti globalizaci a přitom byl podporoval vlastně globalistu. Já jako nemůžu přijít na jméno prostě panu Zemanovi, protože pro mě je to globalista a oblbuje celý národ. To je všechno. Jinak podpořím každou stranu, která je protiglobalistická. Nebudu přispívat k tomu, aby posílili globalistické strany u nás. Děkuji vám za odpověď a budu poslouchat. Dobrou noc. Já vám děkuji mockrát, madam, to byla moc pěkná otázka. Já s programem pana Miloše Zemana nesouhlasím s tím, že bychom měli zůstat v Afghánistánu. Nesouhlasím s tím, že povolil přelet letadel NATO, aby bombardovali odjakživa spřátelený národ, jako je Srbsko. Ne, ale řekněte mi, byly jenom dva na výběr a já jsem se musel rozhodnout. Buď to Zeman, nebo pan Jiří Drahoš. Vy myslíte, že jsem to měl dát panu Drahošovi? Jistě. Co? Naprosto souhlasím. S kým? S vámi. No to jako nešlo, rozumíte? Já taky. A já vám moc krát děkuju za ten hlas, protože já toto slyším dnes a denně. Říká, já jsem volila třeba i v prvním kole pana prezidenta Zemana. Já jsem měla volit vás, jo, jak znají moje názory a tak. Je to tak, že prostě tak, když nemáte peníze na tu kampaň, tak nemáte šanci. Samozřejmě, a já už jsem to říkal, ale i bez peněz, s odvahou a s čistým srdcem a hledím můžete něčeho dosáhnout. Tak nám prosím vás nevyčítejte ty pěti strany a tak dále. My to děláme z lásky. Z lásky k tomu, aby se nestalo to, co je ve Francii. To Notre Dame, to je něco šíleného. Já znám Francii velmi dobře, já tam jezdil každý rok. Mimochodem, já jsem znal Marine Le Pen ještě před Tomiem Okamurou. To víte, že bychom ji sem pozvali v roce 2016 s Jirkou Janečkem. To je naše akce. Ale nevím, že jste ji pozvali, víte, no, tady byla, to vím. No, a přitáhl se pan prezident a tak bývalý a tak, jo. Takže já jsem se s ní bavil dost dlouho, protože já mluvím taky francouzsky. Byla mi velmi sympatická, bavili jsme se o víně a takovýhle věci, ale prostě já jsem jiný a nejsem úplně, jako jsou voliči přímo SPD, já mám jiný elektorát a tato dáma to řekla naprosto přesně. To je můj elektorát. Já jenom k tomu prezidentu Zemanovi. Já taky nesouhlasím se vším, co dělá prezident Zeman, a já se ani nedivím, protože já mám rád stará česká přísloví a jedno z nich říká, že se nenarodil člověk ten, který by se zavděčil lidem všem. Takže i pan prezident Zeman
má různé názory a postoje, se kterými nesouhlasím, vzpomínaný Afganistán, vůbec vzpomínané naše, já jsem zásadně proti misím naší operetní armády v zahraničí. Na druhou stranu, přesně to, co říkáte, pane Haniku, já, kdybych se měl rozhodovat, a já jsem se rozhodoval, teda nerozhodoval, protože pana Drahoše z loutku globalistů, loutku Bruselu, placenou Serešem, tak toho bych volit nikdy nemohl. Vždycky to říkáte, Sereš, to ano, jsem ještě neslyšel. Protože se podívejte, jak je to napsané s přehlasovaným O. No, tak Šereš. Šereš, ano, ale Šereš by se mělo správně říkat. A já to říkám schválně, Sereš. To jsem ještě neslyšel. No tak vidíte. Tak jste si něco poučil, protože to je opravdu jeden z největších škůdců Evropy, který vůbec zlo, existuje. Je to, je to zlo, je to stělesněné zlo. V tom se shodneme. Ano, a my musíme spolu bojovat proti tomu zlu. Jo, prostě... Tady spíš jsem čekal otázku. Teď to je na otázku další, ale já tady mám další otázku. Zdravím pro pana Kapala. Mám dotaz. Když Slováci i my myslíme, že sčítání hlasů u voleb není regulérní, proč tomu je neudělá jednoduchou věc? Všichni lidi, co půjdou do komisí za SPD, po skončení hlasů odešlou výsledky okrsku koordinátorovi. Pak je to jednoduché porovnat to s oficiálními výsledky. Podvody se nedělají v komisi, ale až po převedení do elektrické podoby. Jen Bůh a Piráti znají výsledky dopředu. Ano. Tak jenom jednu krátkou větu. Ti komisaři, kteří jsou v těch volebních okrskových komisích za SPD, přesně toto dělají. A dělají to už několikátý volby. Teď já vám řeknu jednu věc, kterou jsem se doslychl, buď to na vašem rádiu, nebo na tom vašem konkurenčním, že v Plzni se něco stalo, že právě ta paní vaše levá, nebo tak, že tam přišla na nějaký ty podvody a že jí bylo zřečeno z centra, tedy z centra SPD, že se o to nemá starat, že to má nechat proběhnout. Tak já vám to vysvětlím. No, tak. Potom psal pan VK, dal tam ty odposlechy. Jo, tak a nebylo to, to bylo, co jsem sdílel. Tak, no. A nebylo to u žádných prezidentských voleb, prosím pěkně. Bylo to u komunálních voleb a nebyly tam žádné podvody. Stalo se tam jenom jedna jediná věc, že se zjistilo, že školník má klíče od třídy, kde byla uložená urna. Já už vím, to bylo všechno. Mě by spíš zajímala jiná věc. Za prvé, kdo zařídil odposlechy ve volební okrskové komisi a kdo nařídil a povolil odposlechy paní Levé. Já ji osobně vůbec neznám, jo? To je ale poslankyně. Já vím, že to je poslankyně, ale osobně říkám, že ji neznám. Ale zarazila mě tohle ta věc. Nicméně kvůli tomu už padlo trestní oznámení na jednoho moderátora, protože on nese podle zákona, tiskového zákona a zákona o veřejném vysílání odpovědnost za to, co se tam dělá, a on neměl připustit nezákonné zveřejňování nezákonně získaných odposlechů. No tak to by vlastně všechny novináři byli u nás zavřený, pak no, všechno tak je to podívejte. Teďka proti Babišovi, to je taky prostě nezákonně se braný a tak dále. Zveřejňování odposlechů, no, to je nezákonné a no, paní Slonková bude stát přece. Já rozumíte, jako v životě bych Babiše nevolil, ale to, to je protiprávní, rozumíte tohle? Ty odposlechy jsou protiprávní. A zveřejňování už úplně protiprávní. Ale taky paní Slonková a ten druhý, já nevím, jak se jmenoval. Kubík, tak ti budou čelit stíhání, trestnímu stíhání u švýcarského soudu, protože porušili švýcarské zákony flagrantně a velmi hrubě. Takže ano, je tohle, to je nezákonné, co se děje, já s tím souhlasím, ale rozumíte, zase pan VK udělal z komára velblouda. Jestliže tam nebylo vůbec nic, co by se týkalo voleb, ale jenom jedna věc, že měl školník, který tam bydlel nebo tam pracoval, klíč, no, nevím, klíče od té místnosti, když se ta urna zamyká,
tak to je podle mě opravdu patálie. A z toho pan VK udělal kauzu, aby poškodil SPD. Víte, co je za problém? Měly by být jednodenní volby. A já to tvrdím taky. To je prostě, to je... Ono se dělá správně. Já jsem říkal Babišovi na Hradě tehdy, jak byla ta inaugurace, a tak jsem mu říkal, pane premiére, snažte se, aby bylo v těch sčítacích komisích, které jsou nahoře, úplně, to znamená, to je ta, jak se jmenuje ten úřad, no, jak se, statistický úřad, aby tam byli zástupci všech kandidujících stran, jak to bylo do roku 98. Bohužel, jak byla opoziční smlouva, tak se to zrušilo. Ale jo, to je neblahý důsledek opoziční smlouvy ODS a ČSSD, ne. To znamená i našeho pana prezidenta. Že? Měli by tam být všude občanské, teda občanské zastoupení s tím, že by tam měli být zástupci politických stran tehdy všude. Důchodci měli předpověd 13% hlasů a dostali jenom 3. Jim prostě umázli 10% tehdy, že jo? To se dělá, ano. Jak je to brouka, ten kremlička, nebo jak já vím, ano, kremlička. Tak dobrý večer, slyšíme se. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech. Zdravím vás oba pánové. Já se chci jenom zeptat pana Kapela. Pane Kapele, já se chci zeptat, vy nevidíte, jak se z SPD pomalu ztrácejí z těch prvních příček volitelnosti různí národovci, jak jsou nahrazováni pochybnými lídry z ČSSD z TOP 09? Vám to nic jakoby neříká, nebo vám to nepřipadá divný? Připadá. A ještě bych se chtěl zeptat, jestliže třeba se zjistí, že pan VK má v mnoha věcech pravdu, jestli jste schopnej se mu omluvit za to, že jste ho kolikrát takhle na svým rádiu jakoby, nechci říct, napadal, ale kritizoval. Tak zaprvé, poslouchejte, zaprvé, až se pan VK omluví mě za to napadání nebo za kritizování, pak se omluvím já, ale já zatím nevidím jeden jediný důvod. To zaprvé, za druhý, i mě vadí, ale já jsem nezávislý člověk, já jenom podporuji jedinou parlamentní stranu s národoveckým a vlasteneckým programem, ale taky mi vadí, že jsou někteří lidé na kandidátkách. A vysvětlím i, já jsem se i ptal, umíte si představit, vážení, a to se ptám, pane Hanigu, i vás, vy říkáte, že umíte asi 4, 6, 5. Tak umíte si představit, že by se do Evropského parlamentu, kde se politika nedělá na plénu, kde jsou tlumočníci, ale kde se to dělá v zákulisí, tak umíte si představit, že tam bude kandidát, zvolený člověk, který neumí žblbtnout ani jednou čiží. Teď jsou tam všichni takový, prosím vás. Je tam spousta. Jaromír Kohlíček mluví plně šestý řečí. Kohlíček je skvělej, Kohlíčka, já znám Jaromíra moc dobře, ale je to... Rozumíte, já tvrdím jednu věc, tam by měl přijít lidi, kteří zaprvé vládnou cizími jazyky a za druhý jsou to lidé, kteří umějí jednat v zákulisí. Nejsou tam potřeba táboroví řečníci. No, ale zase na druhou stranu musí tam být rovní lidé. Lidé. A ten pan z toho východních Čech, nebo jak říkal, v tom má pravdu. Ta strana nesmí zapomínat nebo prostě odstraňovat, odkopávat ty, kteří jí pomohli vyrůst, když to jsou ty spoustu těch malých, bezejmenných lidí. Já vím, když jsem kandidoval na prezidenta, to bylo v tom ve Starý Boleslavi, když tam byla ta slavnost svatýho Václava, nadšený lidi z SPD, kde jsou všichni. Říkal východní Čechy, já jsem se, do toho mi nic není, ale byla zrušená hradecká, já nevím, jak tomu říkáte, krajská organizace. A Moravskoslezská. A tak tam byl ten Volný, to bych bral, ale co, kdo tam co dělal v té Hradecký, že to bylo zrušené. Nevím, co se tam dělalo. Ty lidi určitě nosili letáky, dělali všechno možné. Já se vás zeptám, pane věci... Haniku, já se vás zeptám na jednu věc. Ti lidé, kteří tobe to všechno dělali,
Tak já jsem přesvědčen, nevím, nejsem členem SPD, ale jsem přesvědčen o tom, že tito lidé se ocitnou na kandidátkách do komunálních voleb a do krajských voleb, protože tam mohou být i lidé bez patřičného vzdělání, abych to řekl. Ale, a vím to, vidíme to na některých poslancích parlamentu České republiky, že tam, že to vzdělání nemají. A myslíte působí, jako se SPD? Myslím jako ze všech stran. Někteří ty, no, co byste řekl na poslance, dokonce je to snad předseda klubu Pirátů, který úplně vážně do televize řekne, že Masaryk podporoval nezávislý internet a myslel to naprosto vážně. No takový lidé nemají, tyhle ty lidé přeci nemůžou rozhodovat o národu. A máte pravdu, ti lidé, kteří se tam bojovali, prali a dělali všechno proto, tak ti by měli být na kandidátkách komunálů a krajských voleb, ale do těch národních... Ale to mi přece nebudete říkat, že všichni ty SPD lidi, co takhle pracovali, co nosili svou kůži na trh, že byli všichni hlupáci. Já to neříkám. To je urážka. Ale teď jako, já to neříkám. Ale teď se tam i objevují takový lidé. Já nevím, já nejsem v SPD, já neznám ani se všechny jejich kandidátky. Ale když se někomu vyčítalo se panu Ivanu Davidovi, že je volebním lídrem do evropských voleb, já neznám lepšího kandidáta, který by v evropských, neúplatného, který by v Evropském parlamentu pro Českou republiku nebojoval jako lev. No, já vám řeknu jednu věc, já si pana Davida velice vážím. Jo, to s tím se setkáme. Tady je spíš problém to, co SPD nasadilo do těch městských voleb v Praze. To je problém. Je. Souhlasím. To je velký problém. Je to, a to je začátek, s proměnutím, že to tak řeknu, konce. Víte. A já jako mám pořád ještě takovou určitou vnitřní, protože já toto Mio Okamuru mám rád svým způsobem. A já se bojím, že kolem něho je utvořena taková prostě krusta, a že k němu se nic nedostane už, jo? Že prostě už to tam vede někdo jiný. Jistě to tady píše pan VK, ono to je úplně jinak. Ale tady mám další otázku na vás. Říká se, že 1% u eurovoleb je zhruba 1 000 000 korun, ale Sreš přes neziskovky dává 5x tolik. Tak to je 6 000 000, to už je přece zajímavé, aby se vzniklo tady spoustu těch stran a rozdrobila se opozice. Co říkáte? No to je zprostý, jestli si to ten pan myslí. On to neříkal o vás, on říkal všeobecně. My si děláme všechno sami. Jo. Opravdu ten Adam Bartoš je tak šíleně šikovný a dělá to zadarmo. A nemá peníze. Jo. Kvůli tomu, co teďka se ten pán ptal, budu bojovat pořád a sám třeba. A já vám řeknu toto. To, jak se říká, kolikrát jsem kandidoval a neuspěl. Já jsem o tom napsal písničku, která teďka vítězí. Jo. A to přece první začala používat Drtinová, Sorošovský DVTV a potom ten... A teďka to přebíráte vy z SPD? No tak to je... Vy přebíráte Sorošův materiál. Já? No, jako myslím SPD, tyhle jste lidi, což je, kolikrát jsem kandidoval a takhle, jo. No, já kandiduju za svý peníze. Pane Hanigu, rozumíte? Otázka poslední a je na vás přímo. Pane Hanigu, víte o tom, že figurujete na seznamu Židů Adama Benjamina Bartoše? A vidíte... Jste asi takový vlastenci jako pan Kotleba, který popravil pana Harabína, píše Radek. No, já jsem velmi proti panu Kotlebovi v tomhletom, pač jsem fandil panu Harabínovi. A já vám řeknu, celý ten seznam Židů Adama Bartoše je úplná blbost a to je přesně, co se týká mé osoby. Tak jestli je to tak, jako se mnou, tak bych tomu seznamu vůbec nevěřil. Ale to napsal Adam Bartoš. No, ale prostě tak to není, já nevím, čeho si to vycucal. Napsal to, sestavě to... Že já mám jméno jako Hanik, jo, tak každý se nemůže jmenovat třeba Kolář nebo Novotný, nebo co já vím. No. Takže
Velice zdravím pana Haniga. Víc takových pořadů, pana Kapaly. Je třeba si to vyříkat, ne tak, jak se to udělal s Volným. Nikdo není proti SPD, ale proti vedení. Otázka, kdy vyspovídáte Radima Fialovu. Až bude mít čas, pane Petře. Až bude mít čas a udělá si na mě ten čas, tak velice rád. A mám se ho taky co ptát. Takže, pane Haniku, máme po 9. hodině, tak náš pořad končí. Já vám děkuji, bylo to velmi, já jsem se na to těšil. Já vám řekl ještě, jste mi říkal, že já vás nebudu šetřit, já jsem vám to říkal, já vás zničím, já nebo něco, ne, něco takového. Ne, drbat vás budu. Ne. Já jsem vám řekl, že budu ostrý. Ostrý. Nic a víc tak, jsem neřekl. Ještě k tomu dodám. Já jsem byl na tom, v té prezidentské kampani jsem byl u toho Veselovského, že jo, v DVTV, a on byl na mě ostrý taky. A nakonec to skončilo v můj prospěch. Díky jemu jsem se dostal na předposlední místo, pač on do mě útočil věčně, já byl v klidu, a potom, když mi říkal, jak to, že dávám interview tomu Sputniku, jako zahraničnímu, a já jsem říkal, no tak to bych nemohl být ani u vás, vy jste taky zahraniční, vás platí Soros, no. A skončil to o 2 minuty dřív a vidí, že vy jste poctivej, že vy jedete 5 minut díl, vy jste to neskončil se mnou dřív. Dámy a pánové, loučí se s vámi Petr Hanik a můžu říct jako předseda rozumných teďka. Můžete. A máme číslo 12. Ale my budeme volit SPD a kroužkovat 1-8. Já vám přeju... Počkejte, a víte, jaký máte číslo? Nevím. No vidíte, já to vím. 28. No, 28. No, ale no, víte co, ne, volte ale 12. Ale ono to je úplně jedno, protože dostanu lístky a tam si to přečtu. Takže takhle. Takže se s vámi loučíme a přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily, včetně toho dnešního, který následuje. No a my si pustíme písničku, kterou zpívá Marta Kubišová a jmenuje se Deprese. Mi to tam naskočí, já se s vámi loučím, přeji dobrou noc. Dobrou noc.